Chtěli jste ho a je tady. Na Facebooku Alza Muzea jsme udělali takovou malou soutěž. Zajímalo nás, který počítač by se měli uvést jako první v sérii Alza Muzea. První pořad, který jsme ukazovali ze série Alza Muzea, předváděl přebu FX1 a vás vlastně zajímalo, jestli se chcete dívat i na historické věci. Alza Muzeum je velké, v sérii Alza Muzeum vám bude ukazovat různé zajímavosti a zvláštnosti. A vy jste si jako první řekli o tohleto. Tohleto je ZX Spectrum. Původně se mělo jmenovat ZX82, protože vznikl v roce 1982. Tento počítač navrhl legendární konstruktér Clive Sinclair, který za svůj přínos pro britskou elektroniku nakonec získal titul Sir. Když se na ten počítač podíváte, zjistíte, že je velice zvláštní. Předně má gumové klávesy. Má takový velmi zvláštní, jemný chod. V Anglii mu fanoušci říkali s láskou speci. My jsme mu říkali gumák, protože je gumový. Je to počítač velmi jednoduchý, velmi základní. Sinclair navrhoval jednoduché počítače pro domácí použití, aby byly co nejlevnější. Předchozí model ZX81 měl membránovou klávesnici, byl černobílý, tenhle ten byl první barevný. Původně vznikl ve dvou verzích, verzi, která měla 16 kB a 48 kB. Nicméně velice brzy se ukázalo, že verze s větší paměti je tak populární, že vlastně všichni majitelé té původní verze si ji rozšířili a je téměř nemožné dnes tu originální 16 kB verzi sehnat. Tenhle ten počítač byl navržen jako výukový systém. Traduje se, že Sinclair byl velice nerad, že se z něj stala populární herní platforma. A přitom to, že se z něj stala populární herní platforma, zařídil jeho neuvěřitelný úspěch. Proto ten počítač vzniklo zhruba 100 000 her. Prodalo se ho na 5 milionů kusů. Vznikla obrovská herní scéna, obrovská vývojářská scéna, jak u nás, tak v celé východní Evropě. Někdy se podíváme na celou řadu klonů, které vznikly v Rusku, u nás. Ale tohle to je jejich pradědeček. Když se na něj podíváte, tak zjistíte, že je velice zvláštní. Předně těch kláves má podezřele málo. Má na druhou stranu poměrně dost shiftů, které se přepínají. A zjistíte, že vlastně každá klávesa je popsaná nějakým příkazem. Ten příkaz Basicu je něco velmi unikátního pro tenhle počítače. Protože to, co vidíte jako slovo, třeba safe, ve skutečnosti z hlediska počítače je jedno jediné zvláštní písmeno, safe. Důvod, proč se tento systém používal, byl proto, že místo toho, abyste ve velmi cenné paměti, které v té době bylo opravdu málo, 48 kB paměti není moc, zapoužili 4 byty na zápis jednoho příkazu, tak tady stačil jeden jediný, který se jmenoval safe. Ovládání počítače bylo poměrně složité, programování nebylo úplně jednoduché, ale to lidem nevadilo. Důležité bylo to, že to byl počítač velmi levný, prodával se za méně než 200 liber, zpočátku a za 175 liber, ke konci produkce jenom za 120 liber a vznikla pro něj obrovská spousta her. Když se na něj podíváte, zjistíte, že počítač má klávesnici, má otvor pro napájení, dva otvory pro připojení magnetofonu, pro zápis a čtení dat, výstup na televizi a rozšiřující port. A to je všechno. To je samozřejmě pro nějaké serióznější použití velice málo. A proto vznikly dvě periferie, které se ukážeme. Je to Interface 1 a Interface 2. Interface 2 byl určený hlavně pro hráče. Původně si Sinclair představoval, že si lidi budou kupovat ROM moduly, asi jako u Nintendo, budou sem zasunovat hry, sem se připojí joystick a budete moct normálně hrát. Oblíbenější byl ovšem Interface 1, do kterého se počítač takhle zasunul zvláštním způsobem. Získal takový náklon a ten důvod byl jednak proto, že jste získali připojení na síť, speciální spektrum síť, získali jste sériový výstup a mohli jste k tomu připojovat tohle. Tohle to je jedna z nejvíc crazy záležitostí, která v dějinách počítačů vznikla. Jmenuje se MicroDrive a je to mechanika, která se připojuje, mohla se řetězit, mohly být víc vedle sebe. A nepoužívalo to disketu, nepoužívalo to kazetu, používalo to tohle. Tohle to vypadá jako fleška, compact flash. Není to o moc větší, ale ve skutečnosti to je velmi zvláštní zařízení. Je to magnetofonová smyčka, je tam nekonečná páska v tom smyslu, že to je zapojené dokola. Je to takový divoký kolotoč,
kdy ta smyčka se neustále točila jedním směrem a velmi jednoduché zařízení v tom mikrodriveu na ní zapisovalo a četlo. Takže vy jste to takhle zasunuli a zařízení bylo připravené k akci. Nevýhodou bylo to, že ten systém byl velice, velice náchylný na poškození. Když se podíváte podrobně na tu pásku, tak zjistíte, že je široká jenom 3 mm. A to při vysoké rychlosti posuvu znamená, že dřív nebo později se prostě musela zamotat. Takže velký úspěch s tím nakonec Sinclair nesklidil. Je to taková unikátnost, zvláštnost. Zajímavostí je to, že ty periféry jsou řetězitelné. Mohli jste vzít interface 2, takhle ho zapojit za interface 1. A po připojení mikrodriveu z toho počítače vznikla, popravdě řečeno, docela velká obluda. Většina lidí si pamatuje Spectrum jenom jako takhle. Jako malý elegantní počítač, který máme zachovaný v krásném stavu, kterým poprvé domů přinesl možnost hrát barevné hry. U nás se totiž nechytly počítače, které se chytly v zahraničí, jako Atari nebo Commodore v takové míře. Tohle to byl pro většinu našich uživatelů jejich první počítač.